Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Dnes tady máme poměrně jedinečný rozhovor, a tudíž s naší novou ambasadorkou Karolínou Rivolovou. Ahoj Karolíno. Ahoj. Karolína Rivolová je známá z naší galerie Megapixel jejími, někdo to i nazval, fantasy portréty, tudíž je čistě portrétní fotografka. Karolíno, řekni nám něco o tom, jak bys to vůbec popsala takhle v gro celou tu tvoji tvorbu? Tak já nevím, jestli se to dá nějak jakoby jednou větou popsat. Já se snažím v podstatě spojovat přírodu, hezký slečny a zajímavý prvky. Aha. Potom samozřejmě fotografie následně upravuju, protože pro mě není úplně takový ten klasický styl, že jak to vyfotím reálné barvy a tohle, jo, já se snažím to dělat takový trošku barevnější a prostě podle sebe. Samozřejmě věřím, že spoustě lidí to asi není podle gusta, nevím, jestli je to všeobecně správně, protože samozřejmě v knížkách máme napsáno, že si máme držovat, jo, realističnost. Jasně. A toho já se moc jakoby nedržím, no. Takže spíš tak nějak to pojímám umělci. Přesně tak, a to je určitě fajn, že se nedržíš knížek ani žádných předepsaných pravidel, a to přesně asi umožňuje rozvíjet tu tvoji tvorbu tak, jak ji děláš, a dělat ji tak kreativní. Jak jsem řekl, je to velmi specifický a pro mě jako člověka, který tyhle ty věci vůbec třeba nefotí, by mě zajímalo celý to pozadí. Ty jsi mi říkala, že na tvoje modelky si ty šaty vlastně děláš sama a celá ta příprava, celá ta produkce předtím, než když to tak řeknu, zmáčkneš spoušť, musí být poměrně náročná. Řekni mi, jak vůbec taková fotka vzniká a od čeho se to jako zakládá. Ty si třeba vybereš nějakou lokaci a pak řekneš, tady by vypadala tahle holka dobře, takhle to tady udělám, nebo jak to je? Já teda, mě často se ozývají slečny, že by třeba chtěli nafotit, jo, jestli je tady možnost, tak vybírám si podle toho samozřejmě, když se mi slečna líbí. To je samozřejmě lepší, když má nějaké zkušenosti, protože, nebo samozřejmě nějakým způsobem pohybově nadaná, jo, protože potom, když člověk nikdy nefotil, tak je těžký s ním udělat fotku nějakým způsobem éterickou prostě, nebo nějaký prostě pózy tam rozřízit s člověkem, který to nikdy nedělal. Takže slečnu spíš vybírám podle jakoby vizáže, aby se mi hodila, a i podle toho, jestli prostě vidím, že se s ním dá pracovat a jestli je zkušená nebo není. Jo. Potom samozřejmě příprava šatů, tak já mám šatů i hodně nakoupených z různých třeba larpových bazarů, různých obchodů podivných. A i ze sekáčů samozřejmě, protože tam se někdy najdou jako boží kousky. Promiň, že tě do toho skáču, je toho v Čechách hodně tohle, nebo to zahraničí je pro to lepší, tak třeba nakupuješ na internetu a tak dále, ciziny klidně? Samozřejmě u nás nejsou k dispozici věci, které bych se úplně představovala, protože já sleduju třeba hodně zahraničních fotografů a tam ty kostýmy jsou úplně na jiných levelech prostě, jo, že u nás se to prostě sehnat nedá. A samozřejmě někteří ti návrháři věci zapůjčují, ale není to úplně levná záležitost. Jsou to řádově stovky až někdy tisíce euro, jo, takže to není úplně lacný. A bohužel teda u nás asi ten styl módy nebo extravagance určitý undergroundový tady není moc rozvinutý, jo, takže je to škoda. No. Takže se snažím i nějaké věci si dělat sama, ale já samozřejmě nejsem švadlená. A abych si kupovala látky za tisíce, tak jako to není úplně jakoby reálný, takže občas prostě z věcí, co jsou k dispozici, se snažím něco udělat, jo, rozhodně bych neříkala asi, že šiju, protože to šití moc není. Takže tímhle způsobem si prostě připravím nějaké kostýmy, věci na hlavu, různý prostě čelenky, tak si většinou vyrábím sama. Tam byly nějaký suchý vazby, jsem taky koukal, a takovýhle věci jako spousta. No, zase, jak jsi říkala, používáš ty přírodní materiály i, který prostě zakomponuješ do té fotografie spolu s těma šatama. Mně to samozřejmě nepřijde, mně to přijde úplně jako úžasný ty věci, takže asi to děláš jako skvěle. Děkuju. Tuhle tu část i mimo to focení. No, ono je problém, že ty přírodní materiály, ale třeba čelenky ze suchyky, takže to má jako velice, velice nízkou výdrž. Takže ono je to hezký na jedno, dvě focení, pak je to takový už jako horší. No, ale samozřejmě je to hezký, jakoby na ty fotky, jo, že snažím se, když mám k dispozici, sběrem je po focení, ale z nějakého věnce, prostě kytky, tak z toho ještě něco splácám, jo. Takže to je pěkný, jo. Takže dejme tomu, že takhle je ta příprava. Oslovuje tě třeba modelka i s tím, že chtěla bych to nafotit na této lokaci, a ty třeba řekneš, no, ale tahle lokace mi jako není známá, nejsem na to připravená, nebo spíš radši používáš svoje lokace, máš už třeba nějaký set lokací, který...
Takhle já hodně často, třeba když fotím slečny, tak jsou to slečny, co nejsou třeba z jižní Čech, jo, že právě třeba z Prahy hodně holky přijedou nebo tak. A co mám v Budějovicí holky, tak to jsou v podstatě kamarádky, takže si třeba domlouváme a přijde třeba má oblíbená modelka Míša Valentů, čau. Třeba přijde s tím, že byli někde na výletě, viděli super místo a že bychom tam mohli něco vymyslet, jo? Takže třeba takhle, jinak s holkama, co samozřejmě nejsou místní, tak jezdím na místa, který prostě mám vychytaný předem. Vím, že to tam prostě bude dobrý, zajímavý, no, podle toho, co potřebujeme zrovna na fotku. Na takový lokaci teda potom, jak pracuješ s tou modelkou? Pracuje se ti asi rozhodně, nebo já bych si to tak myslel, s lidma, který znáš, nebo si myslíš, že je ti to v podstatě jedno? A... Tak určitě jako důležitý prostě, aby se člověk s tím druhým člověkem sednul, jo, pokud to tam vázne, tak je to problém, jo. Takže já zatím musím zaklepat, že teda zatím vždycky super za slečnama, že je vždycky sympatický, sedli jsme si, kolikrát si člověk dá cíko, jen se vymyslí, pokecá a najednou je uvolněná atmosféra a je to prostě dobrý, jo. Samozřejmě ověřený je, když ty lidi znáte, že jo, takže, takže je to lepší, jako je to jistější, protože jakoby u těch cizích člověk neví, kdo přijede, jo. Ale zatím, jak říkám, měla jsem štěstí, že vždycky přijeli výborní lidi, jo. I co se týče té kreativity, že jsme se nějak navzájem prostě sedli, společně jsme něco vymysleli i já myslím, že výborný zatím. Společně si vymysleli, tam se mi líbila jedna poznámka, kdy jsi říkala, že si ty scény načrtáváš. A to třeba zase spoustu lidí tohle neví nebo to nedělá. Myslíš, že to té přípravě určitě pomáhá? Jak často to třeba děláš, dá se říct, jako v polovině případů? Nebo? Tak třeba u těch větších focení je to častější. Buď si dělám i třeba screeny nějakých kompozic třeba na mobil, že si tahám sebou, nebo si to i kreslím. A myslím si, že určitě kreslit to je dobrý nápad, protože ono fakt, nebo teda nemůžu mluvit za všechny, jo. Ale já jsem jako dost hlava děravá, takže jako já jsem schopná zapomenout prostě doma vlastně foťák, jo, když jdu na focení. A takže já si to určitě kreslím poměrně asi často u těch větších focení. Ano. A myslím si, že to hodně pomáhá právě proto, že člověk zapomene různý ty detaily. Jo. Jo? Na tom obrázku si namaluju, kde třeba má být zrovna plácno kytka, jo, jestli chci mít v hlavě nebo v ruce, jo, tam se zrovna nějaký případ, ale určitě pomůže to při tvoření té kompozice a myslím si, že právě co jsem jakoby takhle postřihla, tak většina právě fotografů buď co teda skládají manipulace, anebo i dělají nějaké složitější věci, tak si to většina lidí kreslí, teda, takže určitě bych to doporučila. Jo, to je zajímavé, to je zajímavý tip. Tak fajn, máme lokaci, máme modelku, máme šaty. Co třeba nějaká další, viděl jsem taky zvířata. A to zase, samozřejmě to není liška, kterou jste tam někde chytli a pojď s náma, to by asi úplně nefungovalo. Takže zase, jaká je nabídka v tomhletom stylu, nebo v těchto rekvizitách, když to tak řeknu? Takhle, třeba zrovna ty lišky, ty jsme měli půjčené, myslím, že byly Mladá Boleslav, tuším. A zazvala to teda jako... do Budějovic, jako se pán projel s nima. Ale bylo to na focení zrzavého kalendáře, zařídila to teda slečna, co organizovala celou tu akci. To už byla nějaká komerční zakázka, dá se říct? Nebo? Ano, ona v podstatě vymyslela projekt, dalo se to nastartovat prostě a teďka to dělá, myslím, každý rok. Jo, takže se můžete podívat zrzavý kalendář. Takže to jsme měli v Boleslavi, jinak scháním neustále jakoby zvířata, ale v jižních Čechách teda se mi moc nedaří, že to je většinou, buď když má někdo doma hada, jak jste mohli vidět na stránce teďka, nebo jsem sehnala na workshop slečnu, co má dravce. Jinak co se těch dravců týče, tak u nás, pokud někdo ví, tedy jde mi vědět, ale co jsem sehnala, tak jako velice draze teda. Rozumím. Na půjčení. Jo. Rozumím. To jsou samozřejmě jako sokolnicky vedený dravec, něco takového. Jako nenašla jsem nic moc, no, bohužel. A teď jsme na lokaci, jedeš tam většinou, jako se tam přesouváš, co třeba sebou vezeš za techniku? Moc blesků jsem tam neviděl, používáš třeba blesky nebo čistě jenom a občas jako když je nouze a když samozřejmě nefouká, tak externí blesk jsem používala hodně, i teďka občas ho použiju, ale většinou jako bez asistenta to není moc reálný, jo. No, stačí, já teda to mám s deštníkem, samozřejmě ze softboxem to bylo asi lepší, ale zafouká a jde to takhle dolů. Jo. Jasně, jasně. Takže je to závaží a další věci, když člověk má tašky a jde někam do lesa, tak to není úplně reálný pro dvě holky. Prostě. Je to prostě solo hra a ty si vlastně teda připravuješ všechno, pak to i fotíš. Dalo by se třeba říct, ještě možná bychom mohli i zmínit,
co používáš za techniku na focení, je to full frame nebo crop? Určitě, nebo... já mám full frame teda, mám Canon 5D Mark II, takže jako pevná stroj, pevný sklo, mám stovku od Canonu. Ne moc známý sklo, ale perfektní. No, dvojku. A potom mám 24-70 od Canonu 2.8, teda, která je univerzální prostě, jo, s tím člověk nafotí víceméně všechno. To jsou portréty, samozřejmě. No. Tak jsem měla i teda pevnou 50, 1.8, ale z toho jsem právě přišla na ten Canon, že je takový jako spolehlivější, jo, a hlavně lepší bokeh. Jasně, na tu pevnou stovku, jasně. Dalo by se třeba říct, mohla by se jako procentuálně nějak vyjádřit, aby si někdo nemyslel, že tady ty všechny přípravy, to zabere hromadu času, ty šaty, rekvizity a to všechno, čekání na dobrý světlo, ať komu třeba nevyjde nebo něco takového. Kolik je třeba ten vlastní klik? Jako, to je asi úplně jako jenom základem, že jo? To jsme pořád v půlce, když ty jako stísneš tu spoušť, tak to už je, aby si někdo nemyslel, že jo, to tam vycvakne a jde, jako. To úplně ne, jako je to řádově, jako, že tam minimálně hodinu, dvě prostě na tom focení samozřejmě i nějaká cesta, když jdeme dál, že jo? Záleží, kam člověk jde, kam jede, pokud se počítá teda i cesta autem. Takže řádově, když obyčejný focení, dejme tomu, chci z toho prostě dvě, tři fotky plácnu, tak jedeme někam dál, jedeme za Budějovice, takže aspoň 15 minut autem, nebo půl hodinky, pak někam cesta do lesa, takže řádově 3-4 hodiny kolikrát, jo, to celý zabere. A jinak ten jeden klik není většinou jeden klik, že já všechno fotím 100x a z miliony úhlů. Jo, a pak si to probereš a výsledkem toho focení jsou třeba 2-3 fotky, což je jasný. A teďko se vlastně dostáváme k tomu, vyfotili jsme, dobrý, a jdeš do postprocesu s tou fotkou, samozřejmě všechno fotíš do RAWu, to je jasný. Ty fotky jsou strašně barevný, kontrastní, jsou dokonalý. Tam je spousta retače, by si někdo mohl myslet, ale ty jsi mi třeba říkala, že ne, není to tak úplně náročný. Můžeš třeba popsat, jak to děláš, jaký programy k tomu používáš? Já používám Photoshop samozřejmě a ono v podstatě já používám jakoby jednoduchý, si myslím, věci, které asi spousta lidí si myslím, že bude znát. Portrétní fotografie spousta lidí zná. Asi jo, no, retu už používám klasickou, buď přes horní propust, nebo přes frequency separation, většinou kombinaci obojeho. Potom různý přikrytí přes plnou barvu, selektivní barvy, jo. Hlavně ta barevnost opravdu, samozřejmě nějaký zkapelnění tam bývá, gradienty, a když se to všechno naplácá dohromady, tak z toho je nějaký ten výsledek. Naplácá dohromady používáš i, se to asi tak úplně samo nenaplácá. Používáš i nějaký vrstvy, občas jsem viděl, že vyměňuješ samozřejmě nějakou část i pozadí nebo něco takového, když se ti tam nelíbí. Jo, určitě. Teda já tam občas přidávám nějaké věci. Jak jsem říkala, já nejsem odborník na fotomanipulace, takže spíš jsou to jednodušší jakoby ty úpravy. Často právě třeba bílý nebe vyměňuju, protože já nemám ráda na fotkách takový to úplně bílý nebe, prostě vypálený, jo. Takže to, potom občas nějaké přidání listů přes nějaký overlay, samozřejmě roztahuju tam ty sukně, na to se mě většina lidí ptá, to je taky poměrně jednoduchá věc. Takže jako těch vrstek ve výsledku tam bývá fakt jakoby hodně, ale jsou to v podstatě si myslím jednoduché věci, které většina lidí třeba používá, akorát je nepoužívá takhle. Jo. Ještě takhle je fajn se asi taky zeptat, určitě to všechno není v jednom dni, nafotíte, přijedeš domů a už prostě se necítíš na to, abys ty fotky šla hned upravit. Nebo jsi taková, že ježiš, já potřebuji už to vidět, jak to jako vypadá, nafotili jsme. Tak většinou teda přijedu domů a když se zadaří, že jo, tak jsem z toho hrozně jako natěšená, že jo, takže už jako to stáhnu, zkouknu, když je to fakt tak dobrý, jak jsem si myslela, tak vždycky jako nějakou rozjedu, kolikrát holky ani nedojedou domů, jako už mají fotku na Facebooku. Jo, takže fajn. No, takže jako když z toho mám jako radost a fakt se na to těším, tak jako rychle to dělám, no, že A jak říkám, většinou, když je ta fotka povedená, tak tam ty úpravy ani nemusí být nějak fatální, jo. Samozřejmě ten drive k tomu, jakože už chceš vidět tu výslednou fotku, je hlavní, ale máš třeba něco, co ti jako i pomáhá, že přijedeš domů a uděláš si dobrý kafe, nebo si tam zapálíš svíčky, máš na to klid, dobrý světlo, takovýhle věci. To ne. Ne. Ještě když jsem studovala, tak jsem občas teda upravy, jako, tak jsem jako víno a cigáro, ale tak doma teďka nekouříme a snažím se nepít jako by normálně, takže nic jako žádný extra jako rituál k tomu fakt nemám teda. Jo. Takže pouštím prostě... si seriály teda na pozadí, protože nesnáším ticho. Jo, to je fajn. No dobrý, a teďko vlastně už máme finální tu fotku.
Ale zase někdo by mohl říct, že to trvalo pár minut, hodinu, nebo to. Umíš to třeba shrnout, kolik ti trvá tvorba takovýhle kvalitní fotky? Celkově, v hodinách třeba? No, to fakt jako individuální, záleží hodně na tom, jestli fakt se tam přidávají nějaký ty komponenty, záleží na tom prostředí, jo, jestli třeba vyměňuji prostředí, pokud je to fotka fakt v základu, že říkám, jo, jenom to vyretušuju prostě, nějaký ty barvy tam změním a tohle, tak je to většinou třeba do hodiny, okolo hodiny prostě, jo, pak samozřejmě, když se tam přidávají nějaký věci, tak je to víc, no. To je ten post proces? A teď myslím od nápadu, kdy ti holka zavolá a řekne, našla jsem super lokaci, zkoukneme to tam, něco nafotíme. S přípravama, s šitím šatů, se vším tímhletím, dá se to shrnout? Třeba den? To vůbec hele, nemám představu teda, jo. Samozřejmě to šití kolikrát jako někdy člověk splácne jenom nějaký látky, jo, aby to vypadalo. Někdy teďka třeba ty stříbrný šaty jsem se snažila fakt jako šít jako a dělat si střih a tohle, tak to bylo jako na díle. To bylo x hodin a ještě nejsou ani zdaleka hotový. No jasně. Jako docela jsme tam špendlili. Komunikace, cestování na tu lokaci, to všechno. To fakt vypadá to jako jsou celodenní produkce na jednu jedinou nebo dvě komunikace fotky. Komunikace taky to je kolikrát hodiny, jo, no, že než se domluvíme prostě, co budeme, co jestli ta holka něco počí. Jo. Potom teda samozřejmě příprava kostýmu, pokud je přímo na to focení. Cesta, to jsou fakt hodně desítky třeba hodinu hromady, nevím. Fakt nedokážu to určit. Jasně. Myslíš si, že tvoje práce, nebo já si to tak myslím, myslíš si, že tvoje práce inspirovala nějaký další lidi k podobné tvorbě? A že jako, za mě to tak přijde. Ale těžko říct, jako, to člověk, jako, když se podívá na fotku, tak to nemůže podle mě říct, protože v podstatě stejný styl, jako já fotím v zahraničí x lidí. X lidí, u nás to asi tak... U nás toho jako tolik lidí není, jo? Samozřejmě jsou, ale asi jich není tolik, jo? Zahraničí, jako je to asi si myslím, že je docela populární. Aha. A dá se říct, co inspiruje tebe? Třeba sleduješ, když jsi řekla, nebo že to někdo nazývá fantasy, to znamená, koukáš na nějaký sci-fi nebo fantasy? Ne, tak nebo... já určitě mám ráda, já mám fantasy filmy, mám ráda i sci-fi, prostě koukám hodně právě na fotky, mám miliardu fotografů prostě oblíbených, zahraničních. Kde to čerpáš třeba? Jsou nějaký servery, který bys doporučila, kde takovouhle inspiraci čerpáš? Abych se přiznala, já možná často zjistím právě přes ty návrháře, co sleduju, že oni si hodně často nechávají ty věci nafotit. A samozřejmě perfektní nechávají si to nafotit od lidí, kteří fotí styl, prostě v jakým ty šaty jsou, jo. Což je styl většinou, který se mi samozřejmě líbí, jo. Takže třeba přesto jsem sehnala hodně lidí, ale třeba Aneška Lorek a takovýhle prostě pecky, který mám velice ráda, no. A to je taková jedna část inspirace. A co je jako tvoje osobní inspirace? Přeješ se třeba, jak jsi říkala, třeba dobrý víno, nebo jdu se někam projít, nebo něco takového? Hlavně hodně často se stává, když právě se jdu projít někam ven, nebo jdu někam na výlet s přítelem, že prostě vidíš nějaké jako místo a teďka jak třeba jdeš, že trochu nudíš, jako, tak přemýšlíš jako, a vidíš teďka, nevím, plácnu vykotlaný strom a řekneš si, to tam by bylo dobrý tohle, jo. Tak příště třeba hledám vykotlaný strom, který je třeba blíž u Budějic, protože třeba na Šumavu, že úplně jako nepojedu x hodin. Nebo tak dobře, jak asi bych měla někdy jako vyrazit tam, ale to je jedno. A asi jako díky tomuhle, no, že člověka prostě napadnou věci podle toho, co vidí, co potká. Karolíno, ty teda s Megapixelem připravuješ taky velmi zajímavý fotografický kurz, který se právě bude týkat tady toho tématu, práce s těma modelkama, tvorby tady těch zajímavých fotografií a všechny ty přípravy, které jdou kolem, tohle tam vlastně všem těm žákům, studentům, fotografům předáš. Jaký jsou tvoje nejčastější komunikační kanály? Viděl jsem, že máš facebookovou stránku. Mám teda Facebook, mám samozřejmě i galerii na Megapixelu. Megapixel, tam máš velké množství fotek, já jsem to fakt projížděl, studoval, je to velmi zajímavý, je to skutečně obdivuhodný portfolio, který už dneska čítá fakt desítky zajímavých fotografií. Teda na Megapixel se to dávám hlavně z důvodu, protože Facebook a kvalita nejsou kamarádi, takže jako ta super kvalita, potom mám proklik jako na to HDčko, že jo. Jo, pak to mám, je super. Teda teďka nově nedlouho mám Instagram, který takže... se teda pomalu učím používat. Je zajímavý vidět na tom Instagramu, jak ta komunita, když dáváš konzistentní práci, kterou já jsem viděl teda skrz tvoje portfolio u nás v té galerii. A myslím si, že stejně tak to funguje na tom Instagramu. Pokud tam se prezentuješ konzistentní prací, tak ty lidi, kteří smýšlejí stejně, fotějí stejně, tak si se sem najdou a myslím si, že sem taky dá čerpat ta inspirace. Takže
určitě budeme rádi, když budeš přidávat i tam, myslím si, že... Snažím se. Ze začátku jsem z toho byla dost zmatená, jako, protože jsem fakt nechápala, jak to funguje, ale už trošku na to přicházím, takže jako, myslím, že to bude dobrý čas. Karolina, já ti moc děkuju, že jsi přišla. Přeju hodně štěstí do dalších takových skvělých fotek, který tvoříš. Vám děkuju za pozornost, díky za sledování našeho rozhovoru. Jak jsem řekl, Karolínu si můžete prohlídnout u nás v galerii Megapixel přímo na našem webu www.megapixel.cz. Můžete lajkovat její facebookovou stránku, kde teda tu tvorbu taky má. Nebo ji můžete přijít navštívit, zúčastnit se našeho kurzu, který s námi pořádá. Já jsem si jist, že v dohledné době, ještě přesně jsme si neřekli termín, ale v rámci ambasadorství Megapixel se taky bude konat beseda, jak v Praze, tak v Brně i Ostravě, kde zase určitě budeš nějakou zajímavou formou sdílet všechny tvoje praktické zkušenosti. Díky moc. Rýzač. Nashledanou. Megapixel. Umění fotit.